Tripy na velkou fatru, začínají zásadně tady. Ahoj. Čau. Největší trikaři v hospodě. Dávat je židle si jdeš tak. Dál. Be happy that that guy is going with you. I'm Zápíč. Nice to meet you. Čau. Ahoj. Čau. Jsem rád, že nejsem jediný, kdo má taky dovolený vaky. Jsem myslel, že mám Chlapi, pamatujte si to. Vůz je 373. Jo, vůz. Vůz, až uvidíte vlak. Nic takovýho není. Zátkoš! Now we just sold milk for him anyway. It's the same trip. Again the same trip. Co to máš? Tak ji kameruj, ne? Jo, promiň to. No, takže teď jdu nahoru. Malu. Vycházíme. Paráda, je to. Ale ty, Ne, kameruj mi prosím tě obličej, to je lepší. Ty jsi rozenej, ty pro kameru, ta kamera tě miluje. Roudkou. Tady jak kdyby se tady zakopávali, ne? Skoro. No a tamhle bychom zbytečně vyjeli tou lanovkou, úplně zbytečně. Úplně zbytečná ztráta hodiny času a nějakých peněz. No hlavně. Já na to taky nekoukám. Já na to taky nekoukám, ale říkal mi právě, přesně, že se na tom, že mi říkal, hele, to vidíš, jak to všechno řídí ta jejich stará paní máma, která si... Já jsem taky rád nakonec, že jsme šli tudy. To není tak, ale říkám, a mohli jsme jít tamhle. Ale to tak jako jednou piva, dneska vyklok jde z něj, ty vole, že ho připravili o tamhle tý panoramata. A je to možná dobře, že jsme... Zeptáme se na brinzu. Další, no. Takže sem nejdem na tom stále. Tam půjdem zítra. Zítra půjdem vlastně takhle tím horizontem někam. Myslím si, že jako dokapávalo ten 5. litr plazmy. Ale Filipe, předposlední místo, ty vole, to se tleská. Ne, počkej, předposlední. Pěkný to bylo. Jo, ale vodní se dá, když tam vylezem a rozběhneme se, tak pak ty kopečky už jenom tak jako se skáčem. Na tom grůni, tady, teď to vidíš. Je právě názvo, tak může být 100 metrů pod tím a nevidíš. To můžeme, tam můžeme sejít. A to nepoznáš, že to je to místo, rozumíš? To nemáš značku. To znám, protože tam je Takže křižovatka. jenom do té malé Smrkovice, jo, teda. Ale my jsme, to je ta vojenská Zotavovna. Ano. Ty vole, že my jedeme do Zotavovněj. Už jak budeme zdraví pak. Vojenský Zotavovní budeme.
Akorát, že jsme používali jenom jednu ruku. A dvě to umí kde kdo. Že to z tebe pořád smrdí, takže když chodí do práce. To je blbý, ale já si to ten spora. Jestli se ti zdá, že jsme byli málo ožralí, tak mi podej rychle pivo. Co jste to mírá? Na to se to mnohem lepší, že minule jsme byli jak málo ožralí. Ale Já jsem to Lukámě říkal včera. a včera byl v pohodě. Jo, včera v pohodě. Tenhle vrch už, že to nebyl zlý, ne? Ne, Ale pak jak se ti srovnají nohy, nemusíš zvedat ty schody, tak jenom to šoupeš, tak to jde. Ondrej Kic. Tu leží voják Ondrej Kic, 23. Stojí padl v boji. Buď pozdravený. A to už tam nebyl? No, No, nebyli právě. Oni právě podle mě uhnuli ještě dole v tom sedle. Když si nešli na tu červenou, jak jsem se tam víš, jako já. A tam se může jít po té zelený. Taky by se došlo. Škoda, ztratili jsme hasu s pájou. Pozor, já si tam dám vaničku. Kurva, to je ledový. To je uděl zpátky větší. Já! Ty vole. To by bláto. Ty vole! To noce, ty vole. Ale Mirdo, ty si asi hodně potřeboval schodit pičou, ráva. Teď všichni za ním tam, už je to zčervený, vole, moc. Borďáci 3. Pojď, freeride. Tam je hrozný skok. Ty vole. Tak pojď koleňáku, vole. A pojď dvě, vole. Ale jak se zaboří do těho bláta dole. Já to. To vem traverzem, ne, zase. Kterým? Byl jsi chytrej, pojď sem. Zapichuj nohy. Ať jo, jedem. Dobrý, ty jo. Tak tam se hecnou. Tak a dost. Kdyby se neprofilovali jako levicová strana, což nejsou, tak možná uspěli líp, takhle byli tuhý, no. Ale mohla říct, že to je no Měli end. 50 asi hlasů, druhý 17 a pak nějaký další. Takže my jdeme dolů, jdou ty lidi. Jak se řekne, nikdy nekončíme. Řekla, že to je, Never ending. že se chtěla oblišit Pozorní, jo. Furt pozorní. Takzvaně ne. Na dokonce jde z prchovice. Je taky kamarád. A nebo je to jenom pigmentová ta konzerva? Dělejte nám fotečku. Zase to říká. Bílý nebo vůbec co mají. Dali jsme jim čas, ale no. Nekoukej, já donesám pivo! Tak nám doneste pivo.
Že mě serou, ty vole. Ale teď jsem udělal, že jsem si to publikaci. No, my jsme to díky, jsme to šli proto. Až úplně nemyslím, ale víš. Já bych to udělal, že je to mnohem. Jo, ale my jsme to šli přesně proto, protože jsme říkali, že tady bude hospoda. jen proto, jediný důvod. A tady jsme se hlavně spletli, když jsme vycházeli. Jo. Tak jsme šli do toho kopce tady. A už jsme tady byli vyšli odsaď, kam jsme se tady. Jaká hospoda? Tady bude 3 minuty doleva je. Cože? Tady čapujou cordojí stanku. Today was okay. It was easy. Jak jsi rychlá, nebo se rychle podlíš do bahna? Ne, tak asi Jak rychle se podlíš do bahna? je to o čase, jak rychle doběhneš do cíle, ale já to nevím. Pro mě je cíl doběhnout do cíle. Já nevím, teď nevím, jestli aby to nevyslovalo příliš jako familiárně, že to říkám zlato, když to je. Je to krásný, ale a to využiju být zlato. Ale já to mám ve jméně, takže Bye bye. So that you can